zde to mají, ty naše dobročky. Ty vole, to je ten nápad. Pane Peka, dobrý večer, slečno. Pane Peka, to skle. Díte se. Díky, jste hodnej. Tuhle velkou mega bagičina. 2, 2, 3. Sníš ty. 2. Jednu sní. Jenom. A my si jdeme koupit. Dobrý večer. Tu dáme si Nutellu. Ty prase, nežer Nutellu. To snad ne. Jo, Nevím, kdo to bude platit teda. to já taky nevím. A co Jupíka? Ty se spochcal. Ne, to je Jupík. Vole, Jupík je 300 ml, vole. Ty vesky ještě zaplatím, to jako jo, to se smiluju. Tak tu Nutellu. A moje koule, vole. Ale to vlastně není tak důležitá. Ale je dost důležitá, kamaráde. A nějaký pití, ty vole, na ráno. Strašně můžu se vozit. Já chci jet taková šupa do prdele. To je úplně bomba, kámo, ty bomba bude. Hematon, vole. No tak vole. Chci vzít kolu nebo ne? Blbne, chci To si vzal šťávu. To je na ráno, vole. Tak tohle to prostě je tábor. Asi 4 hodiny ráno, nebo já nevím, 5 hodin. Joši Jameson. Kurva. Miluji tě. Tady jsme. Miluji tě v červeném. Krásná doplňovačka, kámo, jít za ní. Já si myslím, že vy vypadáte jako úplně sourozenci. Vaše geny, jednou se narodí mrzáci, protože jste stejný. Kámo. Zacpi si kušnuhákem. Zastrni si kušnuhákem. Dobrý večer, slečno. Tohle dá se tomu říkat pití tomuhle. Dobrý večer. To je fizzy bubble. Fizzy bubble? Vemte do mála k té paní a bude nějaká cesta. Určitě to není pití, to je i cesta. Gore. Ne, totiž vozíčkář a zapomněl si vozíček. Jak asi dutá palice z toho obrazu. Ejo Mare! Ejo Mare! Rio cantare! Rio cantare! Rio cantare! Šupa shops. Hele. Vyvezu vlastně nějakou. Já nevím. Co mi, vole, domále vypadni, ty vole. Na čtvrtku. Nemůžete chodit? Já vole, poslyším. Ty máš tu šunku. Ale dá kamarád vykoblihu, ty vole.